No more, co tu děláme, Joško, vole, teda? Jo, more. More, kluci, já pro vás něco mám, more. No. To se poserete, to vám potečou, chcem se znovu víc na vole. To jsem zvědavý teda, vole, more. Taky, more, zvědavý. Tak koukej, ty, Paťo, koukej zvlášť. Co to je, pouštím, more? 3, 2, 1, teď! More, co to je? To jsou balony. To jsou cecky, co? No more, takový cecky jsem ještě neviděl. More, to jsou hlavní cecky, vole, z celý Prahy, vole. Podívej, hele, a koukni teď, hele, hop, hop, more. Hop, hop, more. Tak s tím bych si fakt, tyjo, tak s tím bych si hodně dobře poradil. A ukaž jak, vole. No takhle bych si poradil, bych tě roztočil na kozeček, ale ty vole, dobře, vole. Tyjo, tam bych šla. A poslouchej, poslouchej, vidíš, jak to má tam kolik těch kozí, víš to? Já se bojím, more, ona říká kolem těch cecků má taky ty borci. A co borci, more, ona říká boj se. A čeho se bojíš? No dojde, ona to říká boj se. Jakože se bojíš těch cecků? Jo, cecek, ona by mě zalehla. A hovno, on vůbec pati neumí anglicky. Vůbec neumíš anglicky, ty dilino, jde. Poslouchej, to ona zpívá, víš to boj? Ten cecek. Cecek. Takže ona zpívá cecky, cecky, cecky. Ukážu ti cecky. Ano, to je dobrý. Takhle pěkně. Tu jsem měl, vole. A kde, more? Odkud je ona? Tady tu jsem měl, vole. Tu jsem měl na hřišti v Tuchoměřicích, vole. Tuchoměřicích? Dobře, ty vole, dobře, ona ty cecky. Tuchoměřicích jsem měl na bazénu, vole. A tam je velký hřiště. Krásný, vole. More, co tady děláte? Že vy se zkoukáte na cecky. More, co koukáte? More, jo, školadej, vole, nemáš být nahoru ve škole, vole. Já nechodím do škole. Tak chodíš do školy, vole. A proč máš tady tu na ruce jako bílou panu Sádru? Proč ten černá? Ne, vole, proč ten černá? Co jsi dělal? Co jsi tím dělal, vole? Jsem kročila ze výfuku. Z výfuku? No, more, to nemůžeš, tak bych trénovat. Vole. No tak budeš trénovat, vole, na to, vole, na parkoviště, vole, zámky ti říkám. Ne, vole. Fihej, vole. Čau, more. Ale more. Co to je za nešiku, more? Ale vole, viděl jsi to, vole, ty vůbec ani podobnej ten tvůj mladý, vole, ty spíš pačuci, ne, vole? Jako můj, tak bych... Paťo, vole, co jsi měl s můj Adrianou, kurva? More, já koukám na tyhle, ty Sabrinu. Jo? Já jsem nikdy nebyl. Ale se jmenuje Sabrina, já stucho mě říct, vole, more. Puči, lety, já pojďme se znovu koukat na cecky. Pojď se podívat na cecky taky, pojď. Hele, pojďme se koukat na cecky. To jsou pecky. To jsou, hele, to jsou pecky, velký cecky. To je dobrý. To jsou pecky, velký cecky. More, lidi, taky koukejte na cecky. Tam, more, zase jindy. Je to hrozný konec. Je to hrozný. Potom budou čertí. Necháme to být takhle. Je to, nech to být. Necháme. Já jsem si jej neškrat, já jsem si říct. More, to jsou cecky jak blechy, jo. Taky nejsou. To je boj si, Sabrini. Hej, kluci, já když vidím cecky, pojďte se líbat. Hej, pojďte. More, co děláš? Co tady děláš? More. Že vy zase díváte na cecky. No more, děláš něco, ty musel.